Vítám vás u dalšího vlogu a tentokrát to bude hodně o škodovce, protože má to několik důvodů. Za prvý se nám trošku ochladilo a tenhle týden má hodně pršet, takže na skútr to tentokrát asi moc nebude. Za druhý potřebuju vozit nějaký velký a těžký věci, hudební nástroje, psa. Teďka jedu s nějakým starým rozštípaným stolem do sběrného dvora a tak dále. No a hlavně jsem se chtěl podívat na Škodu Scala po faceliftu, protože to je docela zajímavá kára. Víte, já jsem tenhle model ze začátku trochu nechápal. Přišel mi až příliš podobnej Fabii, a to bylo ještě v době teda třetí generace Fabie, kdy Fabie ještě měla kombíka. Zdálo se mi, že prostě mezi Fabii kombi a oktávkou není dost velká mezera, aby se tam nějaký takovejhle model vešel. Je ale pravda, že Fabie teďka ve čtvrtý generaci už kombíka nemá, takže by se to dalo považovat za takovou náhradu, ale vlastně už u té předchozí třetí generace Fabie kombi a Scala byly od sebe poměrně daleko a já vám dneska prozradím jak. No a hlavně teda musím říct, že takhle v tom Monte Carlo, což je nejvyšší stupeň výbavy, to fakt nevypadá špatně. Tak, skutrem dneska ne, dneska takhle. Tři pedály tady mám, tři pedály a fofr klacek. Takhle od volantu tady zepředu se to od té Fabie zase tak moc neliší, co se týče prostoru, ale jakmile si sednete do druhé řady, tak už je to výrazně jiná písnička. Tohle auto totiž navzdory tomu, že je vlastně postavený na nejmenší platformě MQB, MQB A0, tak vůbec není malý. Mimochodem, když v roce 2018 Scala byla představená jako nástupce Rapidu, takovej trošku dražší, Rapid byl auto pro lidi, kteří chtějí fakt levnou škodovku. To teda Scala není, nicméně ta se posunula prostě někam jinam. Nicméně, když v tom roce 2018 přišla, tak byla vlastně úplně prvním autem na té platformě MQB A0. Ty další koncernovky přišly až potom. No a je nutno říct, že vlastně až do dnes mám pocit, že bude Scala jedním z největších aut na této platformě, protože má rozvor o 1,5 cm, tuším nějak 15-16 mm delší než osmičkový Golf, současný Golf, který už je na platformě MQB Evo. Takže tohle opravdu není malý auto. Tak, hotovo. A tady to budeme muset vyluxovat trošku. Zvlášť tady. Tohle to vidím jako problém. Některé automobilky už to vyřešily, ale u spousty si musíte prostě ten pás nejdřív vyndat, abyste si ho tam nepřivřeli. A to je podle mě jako designové opomenutí. Jo, protože když teďka to takhle zaklopím, tak jsem si ho tam přiklopil, musím to znovu oddělat, musím ho takhle vytáhnout. A některé automobilky to mají udělané tak, že tam prostě zůstane a ta sračka se zaklapne bez něj. Tak, já jsem teď na kraji Prahy, čekám tady na jednoho kamaráda a on má trošku zpoždění, takže když máme trošku času, tak si můžeme říct něco k tomu faceliftu. A změnily se tady hlavně přední světla, který navíc mají tmavou tu vnitřní grafiku a celkově přibližují to auto tomu původnímu konceptu, který se jmenoval, myslím, Vision RS, který Scalu předznamenával, tak potom faceliftu je mu ještě podobnější. Monte Carlo navíc přidává ještě o 15 mm snížený podvozek a 17-palcový kola s těma aerodynamickýma krytama, to znamená, oni jsou to liťáky, ale tady mají ještě tyhle ty vložky, které se dají vyndat, teda plastový, ale které snižují spotřebu, snižují odpor. No, za příplatek můžete mít 18. Tohle jsou teda ale ty 17, a já myslím, že to
tomu autu docela sluší. Já vím, že spoustě lidí se nebude líbit už prostě proto, že je to Škodovka, ale já si teda vůbec nestěžuju. Jo, a ještě teda taky můžu dodat, že Monte Carlo má v základu LED matrixy, jo? A fungují docela dobře, už jsem s tím jel i v noci a funguje to, jak má. Tak, Skala má kufr o základním objemu 467 litrů a po sklopení zadních sedaček 1410 litrů, což je docela slušný, ale je potřeba dávat pozor na to, že Skala není úplně široký auto, což poznáte zejména na zadních sedačkách. No a pokud se vám stává, že často, hele, tady mám nějaký bordel, pokud se vám stává, že často jezdíte ve více než čtyřech lidech, jezdíte v pěti, tak už by to tady mohl být docela problém, protože podívejte se na to, tady je ještě takový středový tunel, tady to se dá sice vyndat, ale pořád tam zůstává hrb, no a ta šířka tady opravdu není zázračná, takže tři dospělí se tady budou mačkat asi trošku. Zkrátka dobře, pokud jezdíte v pěti víc než jen občas, asi bych uvažoval o něčem širším. Začíná trošku poprchávat, tak já se schovám dovnitř a řekneme si něco o interiéru. Je tady celoprosklená panoramatická střecha, ale není otvírací, není tam střešní okno, je to skutečně jenom sklo. Působí to tady s ním vzdušně a tak jako otevřeně to auto, ale samozřejmě, když to nemáte rádi, nebo když jsou venku velký vedra, tak tady je roletka, která se dá zatáhnout, vytahuje se tady zepředu, což je možná malinko neobvyklý, ale prostě to funguje. Já si to nechám teďka otevřený, abyste na mě dobře viděli. A řekneme si něco k palubce, protože tady samozřejmě nastala celá řada změn. Já tady mám největší displej, který má tuším 11,5 palce, ale pozor, i v Monte Carlu je za příplatek. Dostanete v základu takový ten menší o něco. Pochválit musím ovládání teploty, respektive zkrátka tu klimatizaci, která se přesunula do toho vlastně samostatního rámečku tady dole, nebo do té samostatné oblasti. Na druhou stranu hlasitost, ta je tady jenom dotykovýma ploškama, který navíc, když sedím normálně, tak je mám skrytý za volantem, moc je nevidím a netrefuje se do nich dobře, takže podle mě to bude ovládat možná spolujezdec, řidič, ten bude si řešit hlasitost tady tím válečkem na volantu, je to intuitivní, je dobře po ruce, takže vlastně je to v pořádku. I když se prostě pořád nemůžu zbavit dojmu, že prostě kdyby tady byl kruhový ovladač pro oba dva přední cestující, tak by se vůbec nic nestalo, ale bylo by to samozřejmě dražší, takže co se dá dělat? No navíc, protože Skala je po faceliftu a facelift se v tomhle případě počítá vlastně jako nový model, tak už musí mít i takový ty povinný bezpečnostní systémy některý, který jsou přikázaný už nařízeníma Evropské unie. Mezi nima je samozřejmě takový ten pípak, který vám začne pípat, jakmile auto překročí rychlost, o který si myslí, že je v tom místě nejvyšší povolená. Nutno říct, že ty podklady se zjevně jako výrazně zlepšujou. Už se nestává tak často, že by na mě auto na 70 se řvalo, že mám jet 50 a podobně. Samozřejmě ale taky nezná to auto místní úpravy. Pokud prostě tam bude najednou značka nějaká přenosná, tak ta kamera ji nemusí přečíst, to auto si toho nemusí všimnout. A když na to budete spolíhat, že to pípá vždycky, tak to nemusí pípat vždycky. Nicméně, já se shodnu s většinou kolegů a mám pocit, že i s většinou z vás bych se shodnul na tom, že to pípání je extrémně otravný, protože prostě lidi většinou jedou tak nějak těsně kolem toho limitu a tohle auto prostě začne pípat pokaždý, když ten limit překročíte, byť i jen o prostě 2 km/h. Naštěstí Škodovka, podobně jako některé další automobilky, i když bohužel zatím ještě ne všechny, skutečně dělá to vypnutí toho systému nejjednodušejc, jak to jde. Ten zákon, on praví, že ten systém se nesmí dát vypnout jedním tlačítkem. Musí to být aspoň dvě akce, aby to nebylo tak jednoduchý. To prostě jako někdo si na tom trvá, že to prostě tak má být. Nicméně tady teda stačí zmáčknout tlačítko na volantu a potvrdit válečkem a výstraha rychlosti je vypnutá a je to. Stejně tak se tady dá vypnout lane assist, side assist, vyparkování a další věci.
A když už jsme udělali z těch pomocných systémů, tak abych nebyl jenom negativní, tak za nějakých tuším, že 20 000 navrch tady můžete mít Travel Assist 1.5+. Je to sada prostě pomocníků pro jízdu na dálnici, to znamená adaptivní tempomat, adaptivní držení v jízdním pruhu. Já to tady mám a funguje to skvěle. Musím říct, že na té široké silnici nebo dálnici jsem to hojně využíval a je to naladěný opravdu už velmi dobře i v takhle malém autě, relativně malém autě. No a nakonec si řekneme ještě něco k motoru. Já jsem tohle auto dostal s tou silnější 4-válcovou 1500 Evo 2. Ale prodává se i v tom Monte Carlo i s litrovým 3-válcem, což je ten slabší motor. Oba dva ty motory můžete mít jak s manuálem, tak s automatem. Já tady mám fofrklacek, což se přiznám, že si moc nemůžu vzpomenout, kdy jsem naposled měl novinářský auto s manuální převodovkou. Už toho fakt jako ubejvá. Už dneska jsou ve všem automaty, samozřejmě o elektromobilech ani nemluvě. Nicméně tady je to v pohodě, ta převodovka je poměrně pěkně přesná. Možná bych uvítal trošičku kratší dráhy, ale to já jsem zmasanej z Miaty. V každém případě ten motor má 150 koní, což je tak nějak jako přijatelný. Táhne trošku od 1500 otáček a trošku víc od 2000 otáček. Tam už má 250 Nm, takže to je docela slušný. Na stovku se tuším dokáže rozjet za 8,2 sekundy, což taky žádný zázrak, ale v pohodě. Není to žádný hodeč ani warm hatch. Na tomu schází podvozek, který by vás nějak vtáhnul do nějaký zábavnější jízdy. To tady moc nenajdete. Na druhou stranu, ale zase to není ani auto, který by bylo nějaký neposedný, který by vám chtělo podtrhnout židli pod zadkem. To auto dělá přesně to, co má dělat, i když teďka mi třeba začalo malinko pršet a byl jsem i mimo Prahu před chvílí a to auto se chová naprosto normálně, přesně tak, jak byste chtěli, aby se chovalo vlastně rodinný hatchback. No a naopak, když se nebudete snažit jet nějak zábavně a budete to auto trošku šetřit, tak si motor řekne o nějakých 6 litrů benzínu a když se budete snažit trošku víc, tak o 5,5. To se Škodovce povedlo, respektive koncernu, tyhle ty motory 1.5 Evo 2 jsou opravdu slušný a když je netavíte, tak umějí jet za levno. Tak to se vám ukázal další výbornou kavárnu v Nuslích, kavárna Typika. Je to kousek od Synkáče směrem k plynárně, takže je to trošku dál ode mě, ale je to tady super, hlavně tady mají skvělé věci na takový ty nedělní brančíky a podobně. Doporučuji. Nějaký shrnutí, protože já už teďka skalu pojedu vrátit. Já ji mám sice napsanou do zítřka, ale zítra natáčím jiný auto, takže abych se tím ráno nemusel zdržovat, taky teďka hodím na Butovice. Shrnutí. Mě docela překvapilo, když jsem se bavil s několika lidma, že v určitých kruzích má skala poměrně jako nesnadnou takovou pozici. Lidi se jí posmívají za to, že to je, jak jsem slyšel, Škodovka pro lidi, kteří si nemůžou dovolit oktávku. Ale já bych řekl, že to není moc fér tohleto. Ve skutečnosti tohle auto je opravdu v mnoha směrech větší než současný Volkswagen Golf a přitom ho můžete mít už od 460 tisíc. I když pravda, to je samozřejmě za ten model s litrovým 3-válcem a ještě v té základní výbavé Selection. Monte Carlo začíná na 640 tisících s tímhle motorem.
a mám pocit, že když si ho trošku dovybavíte, tak může být i za 750 000, což není úplně málo peněz samozřejmě, když si vzpomeneme na Rapida, který byl opravdu tou budgetovou volbou. Na druhou stranu ale je to pořád prostě výrazně levnější než srovnatelně vybavený Golf, který je vlastně menší, i když má modernější podvozek. Já teda musím říct, že když jsem k té skale přicházel vždycky před barákem, tak mě vlastně docela bavilo, jak vypadá v téhle šedivé barvě s těma černýma doplňkama, jí to sluší. A co jsem potřeboval tenhle týden odvozit a že toho nebylo málo úplně, tak to jsem sem vešlo taky všechno. Takže za mě úplně v pohodě. Pěkná škodovka.